Dobrý den, je tady dneska někdo s námi? Teda Ondro, ty jsi měl opravdu neuvěřitelná atmosféra a takhle to má být. Ano, přátelé, Pavel Sejnar, který je nedělnou součástí taneční skupiny roku a pozor, co je důležitý, tak není jenom moderátor, ale pozor, málo se to ví, je i tanečník. To je pravda, byl jsem tanečník, dělal jsem takovýto electric boogie. Máš krásný titul hlavně. Ale podle mě nikdo z dnešních tanečníků ještě nebyl na světě. To je pravda, jak je to dávno? Včera to bylo 22 let, co jsem se s generační skupinou Barbaři Pardubice stal mistrem České republiky v Disco Dance Formation. Vidíš, jak se to bude hodit dneska? Tak, přátelé, nepřinesli jsme jenom Pavla, ale přinesli jsme hlavně postupy. Je tady někdo, čeká na postupy? Kdo by chtěl slyšet postupy té skupiny, která se jmenuje Great Freestyle? Kdo na to čeká? A kdo čeká na postupy v disco? Lepší, takže asi začnu. Lepší, začneme diskem. Ano, začneme diskem, který bylo slyšet trošku víc. Tedy pojďte pojďte si podívat na to, který 5 choreografií bude dneska ve finále diska. Tohle jsou ty týmy. Porota si vybrala taneční skupinu Demo a jejich Amazony. Vybrala si také Rock Pardubice a Get Ready. To jsou moji sousedi tohle. To vidíme ještě jednou ve finále za malou chvíli. Společně s nimi vystoupí také Kmit Orlová a Don't Give Up. Taky krásná radost někde vzadu zákulisí, to jsou 3 choreografie. Pokračujeme dalším týmem, který se připraví na svoje další vystoupení. Jsou to D2 Dance Přelefrank Pasaki Fakci. Další radost, ale jsou 4 choreografie. Kdo čeká ještě, kdo se ještě do finále, poté Kosmečetli, kdo se ještě do finále? Místo tam máme už jenom pro jednu jedinou choreografii a jeden jediný tým a tohle je ten tým, který měl štěstí a protancoval se díky porotě do finále. Jsou to... Já to vím, ale nepovím. Disco Dance Plzeň, Come About the Girls. Pojďte zatleskat, takhle vypadá těch 5 finalistů. Zatleskáme zbytku, na který se nedostala.